Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, prázdný trojúhelník, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš větší, menší, rovná se, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první úlohu. Matýsek má 3 kaštany, kluk má 5 kaštanů. Porovnáme na tomto znázornění. Kdyby chtěl s těmihle 3 udělat dvojice, tak by to bylo s těmi kaštany. A tady vidím, že tyto by zbyly, takže mohu říct, že 3 kaštany je méně než 5 kaštanů. Proto mohu napsat, že 3 je menší než 5. Tam, kde je číslo, které vyjadřuje větší počet, je zobáček, znaménko větší, menší, vždy více otevřen. No a teď tu otázku. Kdo má více? Kdo má méně? Matýsek má méně než kluk. Nebo také mohu říct, že kluk má více kaštanů než Matýsek. Druhá úloha. Kluk má 5 kaštanů. Holka má 5 kaštanů. Můžete přečíst i chlapec má 5 kaštanů, dívka má 5 kaštanů. Nevím. Porovnáme na znázornění. 5 kaštanů udělá dvojice z 5 kaštany. Nic nezbyde. Takže se to rovná. Je to stejně. 5 rovná se 5. Mohu z tohle napsat. 5 rovná se 5. A kdo má více? Kdo má méně? Nikdo nemá více. Chlapec i dívka mají stejně kaštanu. Přečtěte si třetí úlohu, prohlédněte si znázornění a podle znázornění doplňte znaménko. Dokážete? Tak jděte na to.